Marika chtěla své rodině připravit ty nejkrásnější svátky. V dětství jsem měla špatné vzpomínky na Vánoce, protože jsem z rozvedené rodiny, takže jsem chtěla prostě udělat krásný Vánoce se vším všude. To se jí ale podle jejich slov nepovedlo. Ty Vánoce nebyly úplně tak, jak jsem si namalovala a naplánovala. No. Zapálený stromeček, vylítá polívka, zničený dárky a hysterie u vánočního stromku. Hlavně, že se nikomu nestalo nic vážného. Teďkon s odstupem času už se tomu člověk jenom směje. Neměla jsem sice peníze ani na bydlení, ani na jídlo. Jako bylo to hrozně, zůstala bych asi na ulici. Mám prostě v sobě takový ty výčitky. Mohlo vám zhořet celý byt? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Jste zapálila stromeček jenom proto, že jste věděla, že se musíte zbavit polívky a dárku. Hezký večer i vám domů. Ivane, i vám hezký večer. Hezký večer. Posaďte se. Posaďte se, Ivane, posaďte se. Vrátit se do svátků je věc, která vzhledem k tomu, že venku je docela zima a všechno ještě tak nějak má dozvuky vánočních svátků, je na místě. Sem tam zařadíme příběh, který je vlastně hodně rychlý na své zpracování, to proto, aby nestratil vlastně tu možnost lidem pomoci a lidem nějakým způsobem otevřít oči. Než rozvineme celý ten příběh, pojďte mi říct něco o sobě, o svém životě. No. Co manželka, která už vlastně není, tam bývalá, myslím. No, s manželkou jsme měli krásné manželství. Bylo to úplně super, než teda bohužel se stalo to, co se stalo. Co se stalo? No, měla vážnou nemoc. A zemřela. A zemřela. Zůstal vám syn. Ano. Janek. Naštěstí. Janek má 16, skoro 17. Člověk dostane takový nějaký svůj smysl života. Ví, že se musí o dítě postarat. Ví, že se ne všechno v životě prostě daří tak, jak by si přál. Možná čeká na nějakou spásu, na zázrak, což se někdy stane, někdy se to nestane. Do toho mám svoji maminku, když budeme mluvit o vaší mamince. A je to takový, že vlastně chybí nebo nechybí žena? Ono určitě chybí. Vy jste pracoval dlouho s kolegyní. Ano. Už víte, kam mířím. Mířím k Marice. Ano. Jaká je Marika? No, je to super žena, skvělá. A kdyby byla tak super a tak skvělá, tak bychom tady dneska neseděli. No, tak hold, nikdy se nezadaří, no. Jsme tady proto, že ty vaše Vánoce, dle jejich slov, vy už se zase usmíváte. Dle jejich slov byly katastrofou. No, tak stalo se hlavně, že se nikomu nestalo nic vážného. Teďkon s odstupem času už se tomu člověk jenom směje. No, jenže tam je právě ten háček, protože my, když jsme se s Marikou bavili, tak ona vlastně docela plakala. Docela plakala, že všechno to, o co se snažila, aby Vánoce byly vymazlený, nejkrásnější, aby to prostě všechno bylo tak, abyste si to společně s maminkou, se synem užili, tak se prostě zhatilo v jednom okamžiku a ona si vyčítá, že za tu dobu, co se vlastně znáte, tak neprožila nic tak hroznýho, jako právě svátky, na které se strašně těšila. No. Mluvili jste spolu o tom doma? Snažil jste se jí to vysvětlit? On tak snažil, ale když si něco vezme do hlavy, tak to... Tak je tvrdohlavá. Tak je tvrdohlavá. A potom se v tom ale utápí úplně zbytečně. No, já jsem se jí to snažil vysvětlit, no a tak budu se snažit dál. Budete se snažit dál, dobře. Asi jste se snažil málo, protože jste tady. Asi jo. Když se dostaneme k tomu, co se vlastně na Vánoce stalo, pojďme ještě malinko do vaší rodiny, pojďme k mamince, pojďme k Marice, protože to je takový velký
propletenec lidských osudů, který dává věcem potom úplně jiný rozměr. Vy pracujete s Marikou v armádě spásy, pomáháte lidem, staráte se o ně. Jak jsem říkal, znáte se s Marikou vlastně 7 let, ale shodou okolností se stalo i to, že, a to mě musíte doplňovat, protože to já už si úplně přesně nepamatuju, že Marika vlastně pomohla i vaší mamince. Určitě. Stala se vdovou, měla jako vysoký výdaje finanční. Jako zabit, myslíte? Teď, ano. Nebo vůbec náklady? No, celkově na zabit i na živobytí. Že byla sama. A jak jí pomohla Marika? No, Marika jí nabídla, že může jít bydlet k nám. Vy jste to kvitoval? Ano. Víte, já si říkám, že to musí napadnout vaší přítelkyni a nenapadne to vás. No. Vy nemít Mariku? Kdo u vás doma vařil? Vy? No, občas. Neříkejte mi, že tady vařil váš 16-letý kluk. Ne, tak já, ale žádná sláva. Žádná sláva to nebyla. Můžu říct pravdu? Půjdejte. Párky k snídaní, k obědu a k večeři? No, taky někdy. Taky někdy? Já si myslím, že to bylo pořád. Tam brambory, bramborová kaše, to bylo fajn, a někdy chleba. Nějaký ten řízek. Tak, nějaký ten řízek. Lidské osudy jsou prostě různé. Takhle to je. Když Marika nabídla vaší mamince, aby šla bydlet k vám, to bylo už vlastně ve chvíli, kdy vy jste si řekli s Marikou, že to spolu zkusíte, že spolu prostě budete žít, už nějakým způsobem se vědělo, že ten život váš je nalajnovaný. Jak to přijala maminka? No, byla ráda. Má ráda Mariku? Já bych řekl, že ano. Ty dvě, když spolu jsou v jedné domácnosti, funguje to? Já bych řekl, že ano. Takže zase až na ty Vánoce? Až na ty Vánoce. Můžu říct, co se u vás stalo? Povídejte. Musím vás všechny upozornit, jak diváky u obrazovek, tak vás tady, že si nic nepřidávám. Možná spíš na něco zapomenu. Štědrovečerní večeře na umělém stromku se zapálí svíčky a prskavky. Ten chytne. Aby se to uhasilo, tak se vezme štědrovečerní polévka, která se chrstne na ten stromeček. Vy dva se synem se začnete smát, až se za břicho popadáte. Za stolem vyděšená maminka, katastrofálně vyděšená Marika. Do toho se stáhne celý ubrus pro to, aby se ještě poslední plamínky uhasily, aby se nikomu nic nestalo, takže je po štědrovečerní tabuli. Mám pokračovat? Nemusím. No, můžete. Nemusím. Nemusíte. Nemusím. Myslím si, že jsem toho řekl dost. A potom prostě plačící Marika. Marika. Která si vyčítá dodnes, že vám zkazila ty nejhezčí svátky v roce. A vy, místo toho, abyste ji uchlácholi, tak se smějete prostě. No tak v tu chvíli mi to přišlo komický, no. Hlavně, že já vím, že se nikomu nic nestalo, tak. To je sice fajn, ale tak. Mohl vám zhořet celý byt. No to by bylo špatný. Mohli jste vypálit celý dům, když to řeknu úplně hloupě. To jste jí nemohl zabránit, aby na umělým stromku nezapalovala svíčky a prskavky? No já to teďka otáčím proti vám, jako trošku. Vidím, no. Víte, ono potom smát se cizímu neštěstí je sice jako nehezký, ale toto je blbost. Člověk by měl prostě některé věci předvídat. To určitě. Protože v nějaké velké euforii, kdy člověk plánuje krásné svátky, tak mu to vlastně ani nedojde, že dělá hloupost. Že škrtne sirkou zrovna tam, kde by úplně jako neměl. To je pravda. A tady jsme dnes proto,
aby jsme to celé zkusili napravit, protože Marika má pocit, že byste spolu neměli být, že vám všechno kazí, že v životě nepřináší žádné dobro, že není ničím užitečná, že všechno, na co sáhne, tak je špatně. A člověk si tak nějak dá před ten svůj obraz prostě jenom všechno to špatný a začne si vyčítat i to, proč ona nemá manžela, proč se rozvedla a teď se to žene jako řetězová reakce. Myslíte si, že jí to dokážete vysvětlit? Pokusím se, myslím, že ano, ale asi to nějakou chvíli ještě bude trvat. No, tak nevím, jestli to bude trvat nějakou chvíli, každopádně, jestli toho namluvíte tolik, co do posud, tak... Tak Marika uteče znovu. A bude plakat znovu. A bude ještě smutnější. No, tak to bych nechtěl. To jsem rád. Já vám slíbím jednu věc, že když se vám to celý podaří, mám tady pro vás ještě posilu, tak aby jsme ten obrázek idylky, štěstí, radosti, lásky prostě Marice ukázali se vším všude. Dobře. Budete se snažit? Ano. A začneme tím, že když přijde, tak jí dáte velkou pusu. Dobře. Marika přichází. Dobrý den. Dobrý den. Hromádka neštěstí přišla. No. Teď vám to dobro kouká z očí. Všeho moc škodí, jasno. Ale ne, to je jenom zhoda okolností, Mariko. Že některé věci v životě nefungují úplně tak, jak by si člověk prostě představoval. Já jsem tady teďka řekl to torzo toho, co se dělo na Vánoce. Se stromečkem a s polívkou a podobně. Dneska je to úsměrná historie, pro vás ale moc ne. Na jak druhé pro koho? Straně. Tak, já vím. Ale aby všichni pochopili tu vaši osobnost, to, jaká jste, tak my se musíme vrátit fakt jako i zpátky v tom vašem životě. My musíme pojmenovat ty věci, jak... se mladá žena, holka ocitne v armádě spásy, jak vlastně se jí ztratí ideály ve chvíli, kdy její manžel, ten první, prostě zmizí jako pára nad hrncem, protože se prostě něco v životě děje jinak, než si chlap představuje. Kde začneme? U toho chlapa? Ať to máme pryč? Můžeme, no. Tak jelikož jsem nebyla schopná ze zdravotních důvodů dát bývalýmu manželi syna, tak prostě jsme se rozešli. Rozvedli. Z dětství jsem měla špatné vzpomínky na Vánoce, protože jsem z rozvedené rodiny, takže jsem ve své nové rodině chtěla prostě udělat krásné Vánoce se vším všude, no, což se bohužel nepodařilo. A do toho armáda spásy, kde pracujete, tam jste se poznali, tam pomáháte spoustě lidem a do toho pomáháte vlastně své tchýni, netchýni, když to takhle vezmu, ale je to prostě člověk, tak pomoc potřeboval. Kterýho máte ráda, pomoc potřebovala a přizvete ji automaticky do vaší rodiny, kterou jste si naplánovali spolu, že to spolu zkusíte, takže do těch začátků přibude ještě rovnou tchýně. Tak protože byla sama, taky umřel manžel a nebyla na tom finančně dobře, takže... jsem usoudila, že by bylo vhodné, aby jsme jí pomohli. Já jsem mu malinko vytknul, jakože ho to nenapadlo samotného, že k tomu potřebuje vás, ale on... No, tak mu chce trošku popostrčit. Ale to je dobrý slovo. To si zapamatuju. Popostrčit. Tak to je hezký, to je fajn. Jste mě rozesmála. Já bych chtěla, aby jsme rozesmáli my vás, ale jako doopravdy, protože ten úsměv na vaší tváři, ten vám sluší. Ale ono by bylo hrozně fajn, kdybyste byla šťastná, kdyby prostě některé věci jste cítila tak, jak jsou. Proč si myslíte, že tím, že se nepovedly Vánoce podle těch vašich představ, tak, jak jste si je s prominutím růžově namalovala, proč si myslíte, že jsou katastrofou? Tak protože jsem chtěla, aby se to všem líbilo, aby byli všichni nadšený z dárečků a naopak jsem v ostatním přidělala práci a ty Vánoce nebyly úplně tak, jak jsem si namalovala a naplánovala. Vy jste mi říkala, že trošku smrděli. Ano.
to umělo. Museli jsme to malovat a podobně, no, takže. Ale byli jste spolu. A všichni. To jsme byli, no. Já chápu, že když člověk nenaplní svoje představy, takže se to potom rozchází i s tím utěšováním. Navíc teda, když váš partner vás úplně neumí utěšit v tom správném. A tak on se snažil, no, ale prostě je to asi ve mně, no. Prostě ty špatné zkušenosti z minulosti, tak se to nějak asi prolnulo, no, všechno. Ten blok prostě. Já když si prostě něco naplánuju a chci to mít hezký, tak prostě do posledního puntíčku a teď to prostě nevyšlo, no. Budou další Vánoce. Určitě. A další Vánoce. Nebudu zapalovat žádný prskavky ani svíčky. No, myslím si, že to bude ta správná varianta. Ale nedělejte to ani, když si pořídíte živej stromeček. No, ten jsem právě schválně nechtěla. Aby nechyt. No. Ach jo, ne, tak teď se směl úplně stejně jako oni u toho stromečku, chápete? Oni to se smáli mnohem víc. Já bych si dal facku, ale teďka teda jako, to je, ale já si představuju tu vylitou polívku a to všechno, jako jak člověk v té první chvíli prostě spanikaří, ale dobrým směrem. Zase na druhé straně, kdyby to chytlo jemu, tak já se vsadím, že vyhoříte jako komplet. To asi jo, no. Fakt? Ivane? Ne, já bych to uhasil. Fakt, jo. Jasně, že. Jo, po bitvě každé generace. Ale hasil si. Tak, ano, jo, přesně. Jako slyšíte to, že jste se jenom smál a nic jste nehasil. A díval jste se na to, jak letí polívka na stromek. No. Jste měl zachraňovat aspoň tu polívku? No, tak příště. Žádný příště už nebude. Radši ne. Tomu já se nevyjadřuju, to vůbec. Radši pořídíme elektrický světýlka a svíčky si necháme myslím na jindy. Myslím si, že to bude fajn nápad. Ne, ale pojďme k té rodině, pojďme k tomu, co svátky dělá svátky a ty plány. Mě totiž zajímá vždycky takový to, když člověk má tu svoji rodinu, najednou v ní všechno funguje, najednou si fakt růžově namaluje všechno to hezký, co by mělo být. Je to tak, že Mariko, jste kromě svýho chlapa chtěla potěšit taky maminku, která to neměla v životě lehký a těch dárků moc nedostala. A potom taky mladýho kluka, který vlastně se stává tou vaší součástí? Přesně tak, no. Tak Janek přišel v malém věku o maminku a já prostě děti mít nemůžu, tak jsem mu ty Vánoce taky prostě chtěl udělat hezký. Co by vám udělalo největší radost pod stromečkem, byť už je po Vánocích? Asi to miminko, no, kdyby to vyšlo. Jednou budete babička? To přijde. To doufám. Janek, vy spolu máte, myslím si, docela hezký vztah. Ne docela, ale hezký. Hezký vztah. Jsme spíš takový kamarádi, no. Věříte si? Pomáháte si? Nebo pomáháte vy mu? Já mu věřím a snažím se mu pomoct, co je v mých silách. Jak si myslíte, že vás bere? Já doufám, že jako dobrou kamarádku. Oporu. Že za mnou s čímkoliv může přijít. Chodí častěji jak za tátou, že jo? Asi ano. Můžu vědět u vás dvou, kdo byl ten iniciátor toho vztahu, jako že jste si najednou řekli, tak a zkusíme to spolu, kdo se do koho vlastně zamiloval, protože řeknu upřímně, pracovat spolu na půdě armády spásy, to je vypětí, jak psychický, tak i fyzický vlastně svým způsobem. Nevím, jestli tam je úplně ten prostor na to ještě se po očku dívat po tom druhým, nebo jestli se to prostě tak nějak pozná, cítí, že stačí pohledy, stačí gesta. Tak manžel asi využil toho, že jsem byla v nějaký psychický prostě slabotě, že jsem byla špatná z toho rozvodu a po tom všem, takže to tak nějak prostě vyplynulo, no. Že já mám pocit, jako se zajímal, jako prostě. Já mám pocit, jako že vás nemohl požádat ani o ruku, jako že prostě. Jo, požádal.
Že jste musela přijít a říct, hele, vem si mě. Ne. Já jsem říkala, že už se znova vdávat nebudu, no. Fakt? Proč? Jakože zatrpnutá? Protože nemůžu mít svý děti prostě, a tak jsem to tak nějak zavrhla, no, prostě. A tady to téma jste si vysvětlili mezi sebou jako jedna, dvě. Vám to nevadilo? Tím, že máte Janka, tak jste to pochopil? Ano. Věděl. Do každého pořadu přicházejí různí lidé a samozřejmě je to o někdy i o překvapeních. Někdy je to o chvílích, kdy člověk nejenže je překvapený tím, kdo přijde, tak taky ale s čím přijde. Teď myslím s tím mluveným slovem, co vlastně řekne. Může se to tady celé rozbít, nebo naopak se to může celé vyzdvihnout a může to vypadat krásně. Jaká je vaše tchýně? A upřímně? Upřímně. Milionový člověk. Jak lepší to? Tchýně asi mít ani nemůžu. A v čem? A proč? A jak? Je hrozně dobrosrdečná, milá, snaží se mi pomáhat, máme spolu dobrý vztah. Vycházíte si vstříc nejen v tom slově pomoci, teďka myslím i domácnost, protože přece jenom jste tam pospolu. Určitě tak, maminka je trošku starší člověk, takže se snažím spíš tu domácnost vyjíst já, ale samozřejmě ji zapojuju, aby prostě měla taky trošku ty šťávy. No, aby to prostě... Mariko, aby se připadala užitečná. Je to přesně tak. Mariko, chtíc nechtíc, maminka ví, že ta nabídka bydlet u vás je z vaší hlavy. Ví to, no, ale já jsem to původně nechtěla. Jsem to nechávala na manželovi, ale nakonec se to provalilo. Neříkejte mi, že vám něco neřekla. Že vám to nějakým způsobem nepojmenovala. To, co jste udělala. Že to nečekala prostě, no, že tohle to nabídnu. A že na tom budeme trvat s manželem, aby opravdu byla u nás. Já nevím, jestli je to tou armádou spásy, nebo jestli je to prostě váma, nebo jestli je to tak, že se prostě sejdou někdy lidé, kteří opravdu mají to dobré srdce doslova do písmene. Protože já jsem kolikrát řekl takovou větu, že většinou zázraky přicházejí právě o Vánocích. A ta situace s maminkou přišla dlouho před Vánocemi. A my se bavíme po Vánocích. A přes to všechno mám takový určitý pocit opravdovosti, že neznamená, že lidi, když jsou svátky, tak se mají tak nějak raději a jsou si blíž a jsou vstřícnější, ale že u některých to tak může fungovat opravdu pořád. Vaše maminka, vaše tchýně, Alice je tady. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jaká je máma? Skvělá. Jsem rád, že ji mám. Tak to už bylo hezký. Já si myslím, že ten váš kluk prostě neumí říct další slovo. Že vždycky jenom jedno třeba, nebo dvě, nebo tak, jako řekne. Já se vás nebudu ptát na syna, protože syna znáte nejlíp a nebudu se vás ptát ani na vnuka, toho znáte taky dlouho, vlastně už 16 let. Budu se vás ptát na Mariku. Jaká je Marika? No, Marika je úžasná ženská. To, co udělala Marika, to by asi nikdo jen tak neudělal. Jste z toho dojatá ještě teď a přitom už je to nějaký pátek. Určitě. Řekněte mi, jestli se Alice vůbec dá říct, co to udělá s člověkem, když vlastně to, co by mělo být samozřejmé, že nejbližší vlastně pomohou ve chvíli, kdy to v tom životě nefunguje tak, jak by to fungovat mělo. A je jedno, jestli jsou to peníze, nebo jestli je to nějaká záležitost psychická, srdeční. Prostě, jak jste to vnímala, když vám oznámili, že chtějí, abyste šla bydlet k ním? No, z začátku jsem tomu vůbec nechtěla věřit. Protože to bylo takový jako naraz. Neměla jsem sice peníze ani na bydlení, ani na jídlo. Jako bylo to hrozně, zůstala bych asi na ulici. Takže přišla tady ta nabídka, teda to byla jako no, úžasná nabídka.
Víte, on je to všechno takový paradox, trošku. Teď mluvíme o armádě spásy na druhé straně, kdyby maminka bydlela úplně někde jinde, vy jste neznali její situaci, tak by se velice lehce mohlo stát, že ona by byla ta, která by chodila do podobného zařízení, že by ho musela využívat. Jste tomu vlastně předešli. Marika chtěla rodině připravit ty nejkrásnější svátky. Ty Vánoce nebyly úplně tak, jak jsem si namalovala a naplánovala. No. Všechny její plány se ale pokazily. Ona si vyčítá, že dle jejich slov byly katastrofou. Hlavně, že se nikomu nestalo nic vážného. Teďkon s odstupem času už se tomu člověk jenom směje. Zapálený stromeček, vylítá polívka, zničený dárky a hysterie u vánočního stromku. Mohlo vám zhořet celý byt? Mám prostě v sobě takový ty výčitky. Co všechno přijdou říct do studia dva muži jejího života? Marika je právě nervózní, že nám zkazila Vánoce. Marika uteče znovu a bude plakat znovu. A bude ještě smutnější. No tak to bych nechtěl. Sledujte dnešní Nebezpečné vztahy. Jak se vám s nima žije? Skvěle, skvěle. Jako Marika je strašně úžasná ženská. Ta jako dokáže takové věci, že to bych jako nikdy nečekala. Zapálit stromeček. Ale no tak. Ale nemohla si vybrat jako líp. Jako syn je taky hodný, takže si myslím, že... Že k sobě pasují. K sobě patří, jo. Je to to nejlepší, co si může máma přát, určitě. Jo? Určitě. No. Marika už ho tam začala. Alice, její naplánované Vánoce. No, jako to... Zapálený stromeček, vylitá polívka, stržená tambule. To bylo tak strašně tragicky. Jsem říkala sama, že kdyby opravdu nebylo nic horšího, tak jako... Ona to jako strašně těžce nese. Já vím, chtěla udělat krásné Vánoce, ale... Může být ráda, že to dopadlo aspoň tak, jak to dopadlo. Byla jste smutná, že se ty Vánoce nepovedly? Nebyla. Ne, protože ona se tak strašně snažila všechno nachystat, všechno měla úplně do puntíku. Tak ty příští budou lepší. Si myslím, že určitě. My vám chceme jenom ukázat, že lidi kolem vás vlastně vůbec neřeší tu dokonalost svátku. Že řeší vlastně vás jako podstatu člověka. Jak říkala maminka, to je prostě anděl. Připadáte si jako anděl? Ne. Proč? Protože to, co jsem měla naplánováno, to, co jsem měla uděláno, tak prostě nedopadlo podle mých představ. Mám prostě v sobě takový ty výčitky, že... Ale to je jenom to materiál. Přesně. Chápete, že jim dáváte mnohem víc? Já jsem chtěla víc? Prostě udělat radost, měla jsem pro ně krásný dárky vymyšlený, prostě zabalený, který taky schořeli. A... Ano, tak příští rok. Když vezmu tu pomoc lidem všeobecně, když vezmu i vaši práci, tam se setkáváte s takovými osudy. To je pravda. Že jedny Vánoce se zapáleným stromečkem jsou proti tomu úplný nic. Znovu položím tu otázku. Nepřipadáte si někdy jako anděl? Pro ty lidi, kterým dáváte naději, kterým pomáháte, který vedete k lůžku, kterým dáváte polívku. Tak pokud to říkáte takto, tak ano. A jsem ráda, že tu práci můžu dělat a že můžu někomu pomáhat. Tam je vlastně taková ta věc, která je v tom smyslu přenášení toho dobra z domova do práce, z práce domů. Je to opravdu tím, že si člověk z dětství nese nějakou bolístku, která prostě není úplně vyléčená a chce jí těmi dobrými skutky takzvaně vykoupit?
Tak asi hlavně člověk nechce, aby někdo třeba trávil takový dětství, jako jsem měla já, nebo aby prostě trávil takové Vánoce, jaké jsem zažila já. Prostě to chci udělat prostě ostatní prostě hezký, no. Já jsem mluvil o Jankovi. Mluvil jsem o vašem kamarádovi. Vy jste mluvila o sobě jako o jeho kamarádce, o naslouchání. Je tady babička, je tady táta. Táto, ke komu má Janek nejblíž? No, ke mně. Řekl ješitný chlap. A tak mu to nebudeme brát. No, tak já mu to teda hodně rychle vezmu. Janek miluje svoji babičku. Určitě. Má vás strašně rád. Ale má strašně rád Mareku. A to je jedině dobře. To je dobře. Je to dobře. Jenom jsem utlumil tu vaši ješitnost. Tak. Ženy vládnou. No, je to tak, no. A samozřejmě vzpomíná na maminku. Vzpomíná na maminku, kouká na fotky. A je tady. Abyste byli kompletní. Aby jsme zhodnotili ten zapálený stromeček ze všech úhlů pohledu. Je tady Janek. A teď se můžete stydět, červenat a tak a všechno. Dobře. Ne, ono je dobrý být v televizi. Člověk může říkat pravdu. Já se omlouvám za to, že jsem mluvil trošku Janku za vás a že jsem pojmenoval ty tři bytosti tady tak, jak jsme si je pojmenovali. Prostě skvělá babička, úplně senzační Marika a do toho teda táta, který je taky dobrý, snaží se. Jo, mám rád tátu. Jsi malej kluk, nese z dětství jenom letmý vzpomínky na maminku, když si ji vybavuje z fotek a z videí, což dnešní doba už je na toto taková milejší, řekněme. Jaký to potom je, když přijde domů jiná žena, tátová žena? Tak přece jenom není to moje maminka, ale beru ji právě jako kamarádku, právě kvůli tejc tomu. A myslím si, že mi ji jako výborně nahrazuje. Bacha, nebo se začne červenat. Co je vlastně těžší, Mariko, v rodině? Říci si, musím dělat takový ten servis pro manžela, pro tchýni, anebo vlastně pro kluka, který, když to řeknu úplně normálně, je vlastně váš. Teď už taky. Tak já to neberu jako zátěž, nebo že by bylo něco obtížného. Prostě člověk to dělá srdcem, no. A jde to samo. Znamená to tak, že platí ta verze, že prostě s partnerem člověk přijímá i jeho děti a celou rodinu? Já to tak vnímám. Já tady snad začnu psát nějaký hesla, která vyslovíte, která řeknete a vždycky to ukážu těm, kteří to v té hlavě takhle srovnané nemají. Tak si myslím, že by to tak mělo být, no. Mělo. Janku, zapálený stromeček, vylítá polívka, zničený dárky a hysterie u vánočního stromku. A ty jsi se řezal s tátou. Tak to nebylo myšleno špatně, my jsme právě chtěli jako odlehčit tu situaci, protože jsme viděli, jak Marika je právě nervózní, lítá všude kolem. Vyděšená. Že nám zkazila Vánoce, tak... A můžu vědět, proč ani jeden z vás nehasil, to, že nehasila babička, to jako chápu, ale... No, prostě to byl takovej výjev, že... Groteska. No, táta a syn, no, to je super, jako to je... Mariko, vdát se do takové rodiny mezi takový chlapy, to je fakt jenom důležitý. No, oni jsou zlatý. Mít po boku tchýni, a já vím, že jsou zlatý. Když teda pak nenadávají, že nemají tu polívku na tom stole. Tak. Myslíte si, že byla dobrá? Třeba jste ji vylila úmyslně? No, já doufám, že byla dobrá. To jestli to nebylo celý úmyslný. No to teda nebylo.
Fakt ne, jo? Ne. Jste zapálila stromeček jenom proto, že jste věděla, že se musíte zbavit polívky a dárku. Ne. Ne, ne, ne. Já to zlehčuju. Já to teďka zlehčuju. Já jsem trošku tykal, tak už u toho zůstanu, protože bych mohl být tvůj táta taky. Uvědomuješ si, co za práci dělá Marika, co dělá táta? Hmm. Jak pomáhají lidem? Přijde mi to opravdu jako dobrota od nich. Jsou takový doopravdy? Ano, i táta, ačkoliv se tady možná nezdá, tak opravdu stará se o mě taky jako výborně. A když byla Marika ještě mimo vaší domácnost, než se vzali, tak ptal se tě táta třeba na to, jako co budeš říkat tomu, kdyby se znovu oženil a tady ty věci jako... To ani ne, ale já tady ty věci beru jako v pohodě, takže... Takže jsi nikdy nevyčítal tátovi prostě, že... Ne. Že dělá něco, co třeba by někdo jiný vůbec nedělal nebo nechtěl by dělat. Vůbec. Vůbec. Doslova do písmene vůbec. Tatínku, víte, že máte štěstí v životě? Vím. Jsem rád za ně, za všechny tedy. Za všechny ty lidi. Ano. Za maminku, která vás vychovala, rozmazlovala, nedá na vás dopustit. Za svého skvělého syna i za Mariku. Jedny Vánoce. Já jsem věděl na začátku, my jsme si psali, že vlastně ten příběh nemůže dopadnout špatně. Vůbec ne. A tady nejste z toho důvodu, že se zapálil stromeček a že jsme hledali nějakou senzaci a katastrofu a že mohl vyhořet celý byt a že jste z toho úplně na prášky a že jste mohli zapálit celý dům. Ne, ne. Jsme se rozhodli, že vás tady budeme mít proto, abyste sami sobě a lidem okolo nalili to hezký, co se nalít dá. A já si myslím, že když potažmo cítím tu nelibou vůni z toho umělohmotného stromku, který hoří, tak, takže se vám to povedlo, myslím si, úplně bez zbytku. To jsem ráda. Alice, věřila jste někdy tomu, a ptám se úmyslně, že vašeho syna potká ještě jednou takové štěstí? Nevěřila. Že může i druhou ženu najít tak bezvadnou jako tu první? No, ono je spoustu holek, ale jako nevěřila jsem tomu, opravdu nevěřila. Hmm. Ale Marika je opravdu zlatý člověk. Jak se to někdy říká, že chlap má víc štěstí než rozumu. To nechci říct. No tak teď to vyšlo, no. Tak si ji hlídejte. Budu určitě. Tak si ji držte. Janku, my když jsme spolu mluvili, ty jsi řekl takovou jednu hezkou větu. Jsme mluvili o tvé mamince, o tvých vzpomínkách, o fotkách. A ty jsi řekl, že kdyby byla máma živá, tak kdyby měla ukázat na jednu ženu, která by jí mohla nahradit v té roli maminky, tak by ukázala na Mariku. Hm. Takže je pravdou to, co jsi říkal, že vlastně kromě toho, že to je kamarádka, že to je taková máma? Přesně tak, stará se o mě, o všechny věci, vlastně pomohla mi teď s přestupem i z jedné školy do druhé. To táta neví. Jsme to práskli. No teda. Au. Chybička se vloudí. No nic, už je to venku. Jo, chodí do jiné školy. Tam na tý se necítil dobře a Marika to tak nějak s ním jako zkoulela, že se vlastně nic neví. Je to tak, na tý předešlý škole se mi nelíbilo a ty spolužáci... Trošku si ukazovali prstem.
No, jako nedělali mi to tam, nedělali tam příjemnou atmosféru, tak jsem chtěl odejít. Jasně. A než to říct tátovi, který by řekl, že seš chlap a musíš to vydržet, tak Marika to tak nějak vycítila. Přesně tak. Vycítila, pak jsme se o tom i povídali, bavili a došli jsme k tomu závěru, že bude lepší, když přestoupí. Vím, že spousta lidí, kteří se nějakým způsobem v životě rozejdou, tak potom, když si najdou nové partnery a přinášejí své vlastní děti, tak jejich přáním je, aby jim jednou to dítě řeklo trošku jinak než křestním jménem nebo třeba teto. Musí to jít z těch dětí, pak je to správně. A byť nepřímo, tak ten jeden Janek to řekl. Mariko, byl to jenom zapálený stromeček, vylitá polívka, zničený dárky. Ale zůstali jste vy všichni pohromadě. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Držte se. Alice, hodně štěstí. Hodně štěstí. Tato, hodně štěstí. Děkuju. Tak, hele, a teďka jak se usmívá, že už to má za sebou a že už je klid, Janku. Hodně štěstí. Děkuju. Tak. Vánoce máme za dlouho, takže přemýšlejte o tom, jak to udělat, abyste ten svůj stromeček o těch dalších Vánocích nezapálili, abyste nemuseli hasit polévkou, abyste nepřišli o své dárky, ale hlavně, abyste nepřišli jeden o druhého. O to se starejte, co možná nejvíc. Mějte se hezky.